Téma mojí prezentace je Allegro jakožto příležitost růstu malých a středně velkých e-shopů. Ta prezentace, a já děkuju Monče, protože už položila ty otázky za mě na začátku, ta prezentace bude ideální pro ty z vás, kteří už na Allegru jsou, což jsem viděla zvedlé ruce. Je tady někdo z vás, kdo o Allegru teprve uvažuje? Pár z vás, děkuju za to. A pak by ta prezentace mohla být vhodná i pro agentury. Nevím, jestli tady sedí někdo z agentur. 1, 2, 3. V pořádku, protože i to je určitá příležitost růstu, protože i Allegro, jakožto marketplace, jakožto retail medium, může pomoct růstu nejen tím e-shopům, ale ve finále může pomoct i agenturám rozšířit jejich portfolio. Takže podíváme se na to, já vás provedu několika slajdy, já už jsem představena byla, tak tím pádem jeden můžeme přeskočit a na obecný úvod pro vás. Proč prodávat na marketplace jako takovém? Marketplace je aktuálně, a ne aktuálně, ale už dlouhodobě nejrychleji rostoucí prodejní kanál. Roste dvojciferně a odhady a řada výzkumů ukazuje, že marketplace bude i nadále růst a vy vidíte určitá čísla, že v příštím roce, v letošním roce online transakce téměř 60%. A když se podíváme na další slide, tak tady vidíte v podstatě desetiletý trend zvyšování podílu, tržního podílu, celosvětového tržního podílu v rámci marketplaceu. Takže tyhle dva argumenty by v podstatě i pro vás, co třeba ještě zvažujete marketplace, a nemyslím jenom Allegro, ale obecně i jako marketplace, jako další prodejní kanál, měly být určitým vodítkem, protože ten potenciál pro růst vašich prodejů tam určitě je. Když se podíváme celosvětově, zmínila jsem, marketplace roste celosvětově, všude po světě vidíte pro vás určité známé značky, Amazon, eBay měly své přednášky. Allegro, které sedí v Evropě, pochází původem z Evropy a má 25letou historii. A v podstatě Allegro a ten záměr toho Allegra je jít a být tím evropským marketplacem, ne asijským, ne žádným jiným, ale být tím evropským, protože zná evropského zákazníka a to, jak my tady nakupujeme, co očekáváme a jaké jsou naše požadavky. Tento slide bych řekla, že je pro vás, pro všechny možná jedním z nejdůležitějších, protože ukazuje čísla, které standardně nejsou takhle v porovnání viditelné. Jsou to výsledky za Q3 2024. Porovnáváme je tady s předchozím rokem. Proč je to Q3, proč to není třeba Q4? Allegro je veřejně obchodovatelná firma na burze, takže my můžeme zveřejňovat výsledky až za určitá období, takže proto Q3. A to jsou výsledky a růst, který vám možná lépe vysvětlí, jak se Allegru daří a že možná ne všechno je takové, jak se v médiích tváří, protože často narážíme na to, že tam to povědomí o Allegru a obecně to, jak to vypadá, je kolikrát negativnější, než my reálně na výsledcích vidíme. Takže co tady můžete vidět, a ještě upozorním, týká se to českého a slovenského trhu. Jo? Není tam zahrnuto aktuálně Polsko, protože věřím, že pro řadu z vás je aktuální právě Čechy a Slovensko víc než polský trh. Vidíte 2,5 milionu aktivně nakupujících, nejsou to jednorázově nakupující, ale aktivně nakupující zákazníky, 96 milionů návštěv během Q3, což všichni víme, že není nejsilnější kvartál, ale i přesto téměř 6 milionů prodaných kusů zboží, přes 90 milionů euro obratu během jednoho kvartálu a téměř 1 milion uživatelů Smart. Smart je věrnostní program, takže ty uživatelé u nás nakupují s velkou frekvencí, jsou to kolikrát několik nákupů týdně nebo jednou za 14 dní, není to tak jakože jednou za měsíc. Takže velká lojalita našich zákazníků. Takže tady bychom viděli čísla za Allegro a to, jak vypadá aktuálně na českém trhu a slovenském. A na tomto slajdu já jsem připravila to, v čem se Allegro liší od ostatních marketplaceů a jak k tomu trhu českému a slovenskému přistupuje. Ten přístup je individuální a to Allegro ví, že nejde pouze udělat copy-paste polského tržiště do evropského prostředí a
specificky upravilo na základě zkušeností našich zákazníků jak produktový detail, protože víme, že jsme zvyklí koukat na produktová videa, porovnávat si obdobné produkty a podobně. Rozšířili jsme filtry, to je taky věc, která v Polsku nebyla úplně tak běžná a my jsme na to hodně tlačili, aby každá kategorie měla své specifické filtry. Jedním z těch filtrů je mimochodem i to, že si filtrujete země, z které země chcete, aby zboží pocházelo, což je pro českého zákazníka často velmi důležité. Prémiové služby, to znamená klasický termín doručení, čas, den, případná instalace, taky něco, co třeba v Polsku vůbec neřešili a tady je to nezbytnost pro úplně všechny. A plán Allegro kampaní v závislosti na trhu, to znamená Allegro Days, který už pravděpodobně všichni znáte, nejedeme klasicky jako copy-paste toho, co dělají v Polsku, ale díváme se na to, kdy je to zajímavé pro českého zákazníka, kdy jsou třeba výplaty a podobně. Takže fakt individuální přístup. Zaměřujeme se na potřeby zákazníka a to je určitě o důvěře. Důvěře v nakupování na Allegru. Máme Allegro Protect. Allegro Protect je naše služba k tomu, abychom zákazníka ochránili před případnými komplikacemi a řešením s tou třetí stranou, protože Allegro je pouze platforma, kde vystavujete. A Allegro se snaží chránit toho zákazníka, kdyby došlo ze strany toho prodejce k nějakému problému. Takže zvyšování důvěry. Oneboxy netřeba asi představovat. Smart jako věrnostní program, doručení zdarma, neomezeně a lokální prodejci. Myslím si, že tady ten bod vpravo dole z vašeho pohledu je extrémně důležitý a to z toho důvodu, že v tom se Allegro v podstatě liší oproti ostatním marketplaceům, protože Allegro, když přišlo do Čech, na Slovensko i do Maďarska, tak vlastně ten primární záměr byl akvizice lokálních prodejců, aby i ten zákazník, ten lokální zákazník, dokázal nakupovat od těch lokálních, které zná. Takže tohle je asi obrovský rozdíl mezi námi a dalšími marketplacy, že první krok po vstupu na ten trh je akvizice lokálních prodejců. Zaměřujeme se i na vás, co prodávají nebo prodávat teprve začnou. Změnili jsme hodnocení prodejců. Asi ti z vás, co tam byli, věděli, že často je hodnocení na škále 5 hvězdiček. To se ukázalo jako velmi neefektivní, protože český zákazník je extrémně kritický. A i když je sebe víc spokojen, dá 4, protože vždycky je prostor ke zlepšení. Takže jsme změnili hodnocení na palec nahoru, palec dolů. Myslím si, že je to vše vypovídající. Zlepšili jsme Allegro Delivery, to znamená, pokud s námi vstupujete na ty trhy, můžete okamžitě jít cross trhy, můžete prodávat a exportovat v rámci Allegro Delivery napříč všemi směry, takže máte větší dosah na potenciál vašeho růstu cross země. Nízké poplatky, někdo se mě nedávno ptal, no a kolik mě to tak bude stát, když na tom Allegro budu? No když neprodáte nic, tak vás to nebude stát vůbec nic. Budete tam. Když začnete prodávat, tak platíte až když prodáváte. Jo, to je jako obrovská výhoda a překvapení, zjistila jsem. Podpora lokálních prodejců, to už jsem vám zmiňovala, a welcome package. Pokud k nám přijdete, a my na to hodně tlačíme, kolegové z akvizičního týmu to velmi často opakují, vy po příchodu na Allegro máte extrémní výhodu v tom, že neplatíte žádné poplatky, buď do určité výše, anebo do určitého času. Takže jste tam na startu doslova zdarma a ještě dostáváte kredit na Allegro reklamy. Takže to je několik důvodů, nebo několik přístupů, jak se snažíme vám, českým prodejcům, vyjít vstříc, aby to pro vás bylo výhodné od začátku. Tak. V krátkosti, já nepůjdu tím textem, klidně si to vyfoďte. Já jsem se snažila shrnout důvody, proč na Allegro obecně jít, mimo jiné ty, co jsem už zmínila. Za prvý máte přístup k zákaznické bázi. To je to, co všichni se snažíme v rámci e-shopu dělat, nahánět ty zákazníky, aby nakoupili u nás. Takže Allegro shrnuje ty zákazníky a snaží se jim ukázat tu šíři portfolia a zahrnout je do té platformy. Máte díky tomu nižší náklady na akvizici, protože jste součástí platformy, která akvíruje ty zákazníky a snaží se je všemi marketingovými nástroji dohnat na platformu. Marketing, jak jsem zmínila, budujeme brand, aby každý zákazník věděl, že Allegro je bezpečné, najdu tam všechno,
rychlé doručení a podobně. Diverzifikace důležitá je pro vás, abyste své nákupy a prodeje diverzifikovali napříč těmi kanály, je to větší jistota, než spolíhat pouze na svůj e-shop. Smart byl zmíněný, Allegro Ads, to vám ukážu v druhé části prezentace, kde Allegro Ads jsou nástrojem pro vás, případně pro agentury, jak zvýšit ty prodeje. Data, okamžitě dostáváte přístup k řadě dat. Data jsou v dnešní době v podstatě to nejcennější, co můžete mít a z dat dokážete vyčíst, jak vám daný biznis funguje nebo nefunguje. A expanze do zahraničí taky již zmíněna. Tak, druhá část prezentace vám ukáže Allegro Ads a obecně reklamy. Já než se do ní pustím, tak bych vám pustila krátké video a potom si ji můžeme rozebrat. Takže tady je krásné video, které si sice dneska nepustíte, ale já vám ho v podstatě vysvětlím na následujících slajdech. Ten úvodní slide a i to video poukazuje na to, že v rámci časové osy, kterou můžete vidět dole na slajdu, se vyvíjel i způsob toho, jak se zákazníci akvírovali a jak se firmy, značky snažily o brand awareness a samotný reach. Začínali jsme searchem, klasicky aktuálně i v Čechách nejsilnější kanál na to, jak pozbírat toho zákazníka, extrémně nákladný, rostoucí v podstatě každý rok. Druhý způsob sociální sítě, kdy víte, že obrovský zásah na všech úrovních. Třetí jsou retail media. Retail media jsou v podstatě marketplacy, které vám říkají, my máme zákazníka, máme jich mnoho a ten zákazník už je v procesu nakupování. Není v procesu zábavy jako na sociálních sítích, nehledá, on je v prostředí, kde chce nakupovat. Retail media rostou 2x rychleji než sociální sítě a 3x rychleji než search. Takže to je určitá i metrika toho, že tady sedí ten potenciál a možná často velmi nevyužitý potenciál, což je klíčové jak pro vás prodejce, tak ve finále i pro ty agentury. A ještě jedna věc, za mě poměrně důležitá, když jsme na to koukali interně, tak jsme viděli, že vlastně retail media jsou pro vás nejlevnější formou marketingu. Protože když se podíváte na CPCčka u socialu nebo searche, velmi často dosahují mnohem větších částek, anebo výkonnost těchto formátů nedosahuje takové výkonnosti, jako v rámci retail media, protože už jste u toho nákupního procesu. Takže my se potom v rámci jednotlivých formátů, které na Allegru máme, dostáváme na CTR třeba kolem 10%. Jo. To když si koupíte jakýkoliv další formát kdekoliv, tak těžko dosáhnete často 10%, pokud to není třeba omylem. Jo. Takže je to s lepšími výsledky a ještě levnější než ostatní nástroje. Takže to určitě na zváženou. Tak, jaká je role samotné reklamy? Možná netřeba zmiňovat jenom v krátkosti pár čísel. Téměř 50% zákazníků díky reklamě vybere produkt levnější, 35 najde značku, kterou do té doby třeba nikdy nehledali, ale ta reklama tím, že je cílená a ukáže se v dané kategorii, tak dokáže správně oslovit. 30% zákazníků potvrzuje, že díky reklamě urychlilo ten nákup. Myslím si, že tohle každý z nás někdy zažil, když ho zacílila nějaká reklama, uvažoval nad produktem a nakonec ho díky tomu koupil, protože ho to postrčilo. Když se budeme bavit konkrétně o Allegru, ne obecně, ale o Allegru, tak vidíme, že téměř 100%, 94% prodejců, kteří na Allegru jsou a využívají Allegro reklamu, tak zaznamenali nárůst těch prodejů. Takže pokud na Allegru jste, nevyužili jste welcome package, nebo jste ještě neskusili tu reklamu a říkáte si, že stagnujete, neprodáváte, tak možná právě v ten moment by stálo za to tu reklamu zkusit spustit a zkusit nastavit. 76% našich zákazníků začíná vyhledávání tak, začíná nákup tak, že vyhledává, filtruje. A to jsou přesně místa, kde se Allegro reklama zobrazuje. Takže ty místa, kde když vy jste nalezeni a máte větší šanci i samotného prodeje. Tak, a jsou 3 způsoby, máme chviličku ještě, jsou 3 způsoby, jak dělat reklamu. Jedna z těch reklam, kterou na Allegru můžete mít, jsou takzvané sponzorované nabídky. Každý z vás, každý e-shop, který se zaregistruje na Allegro, nebo agentura, která se o daný e-shop stará, může mít přístup ke sponzorovaným nabídkám, k samotnému tomu panelu, ve kterém se to nastavuje. Je to velmi intuitivní, je to poměrně snadné,
funguje to na principu CPC, to znamená, platím pouze, když někdo na tu reklamu klikne a můžete v podstatě okamžitě ze dne na den nastavovat kampaně, které vám potom budou vyskakovat na první, druhé pozici v rámci vyhledávání, nejsilnější pozice na Allegru, nejsilnější CTR-ko a potom je to každá 8. pozice, takže v součtu je to ta 10., ale pak je to každá 8. Takže to je první věc, kterou pokud jste na Allegru nemáte, tak si ji zkuste založit, protože to vám může okamžitě pomoct. Pokud jste na Allegru a zkusili jste Allegro Ads a nefungují vám, tak klidně je potom prostor na dotazy, my vám dokážeme zodpovědět, co funguje, nefunguje a proč. Máme tam i v rohu stánek, myslím si, že to je B2, u base stage. Klidně přijďte, my vám vysvětlíme ten princip, jak to nastavovat, čemu se vyvarovat a podobně, abyste dosáhli těch výsledků. Vy je krásně uvidíte i ve statistikách. Druhý typ reklamy, který můžete mít a který je zajímavý zvlášť pro značky nebo pro kampaň, kterou chcete v určitém období zasáhnout co nejvíce zákazníků, je displejová kampaň. Ta displejová kampaň je zobrazovaná napříč tím webem samotného Allegra. Máte tam možnost být jak na samotné homepage, která je velmi silná, kde dosahujete velmi zajímavých CTR, a to beru jako průměrné CTR, tady 2,5 až 6,5 v závislosti na kategorii i nabídce. A je tam celá řada možností, zase moc rádi vám je ukážeme. A ten poslední slide, co vám teďka ukážu, je možná zase velmi důležitý pro to, abyste viděli, jak některé věci fungují. A nikde jinde je nezdílíme, takže tohle je ten moment, kdy je uvidíte. Tak, aby jsme to interpretovali správně. Je to pohled na to, jak Allegro kampaně můžou fungovat a jaký přínos mají pro prodej a růst samotného Allegra a případně pro vás jako prodejce. První řádek nám ukazuje, co se děje s kategorií v době, kdy nám běží Allegro kampaň. Vidíte dvouciferný růst, děje se to organicky tím, že se nám zvýší trafik, zvyšuje se i zájem zákazníků nakupovat v tom období, protože jsou slevy a podobně. Takže nárůst kategorie. Pak máte druhý řádek, kdy vidíte situaci, kdy vy jako prodejce jste v rámci kampaně, zahrnuli jste vaše produkty, ale to je celé. Jste tam, jste vidět, vidíte, že ty nárůsty jsou lehce vyšší než ten průměr, ale nejsou zas tak markantní. Poslední část, poslední řádek ukazuje, jak velké nárůsty dosahují naši klienti a značky v případě, kdy v rámci kampaně zakoupí nějakou reklamní plochu. Protože to znamená, že vy se svezete mnohem víc na té vlně té Allegro kampaně. Takže pokud jste na Allegru a nebyli jste součástí ještě Allegro Days, případně Smart Weeku, Black Weeku, tak minimálně buďte součástí té kampaně, budete v řádku 2. A pokud budete chtít zkusit ten nárůst akcelerovat na nejvyšší míru, tak se na nás obraťte a my vás zařadíme do kampaně trošku jiným způsobem a uvidíte, co to udělá s vašimi prodeji. Tak, to byl konec. Děkuji vám za pozornost, to je všecko. Tak, nevím, jestli jsou ještě nějaké dotazy, jestli mi Moni přichází na stage. Ano, ano. Akorát jsem si tady nechala tablet, tak ho tam hledám vzadu a on tady na mě čeká vepředu. Takže se na to vrhnem. Tak vteřinečku. Klidně já můžu začít tím prvním dotazem. Je Marketplace Allegro vhodný i pro B2B? Ano je, máme i své oddělení, které se věnuje B2B biznesu a i v rámci Allegra a Allegro platformy najdete odkazy, které směřují na to, jak ten B2B biznes udělat. Takže ano je a klidně se za náma stavte na stánek a můžeme se o tom popovídat víc, jaké tam možnosti máme. Pak tady otázka, jak je to s dopravou? Nevím úplně s jakou dopravou, ale obecně Allegro Delivery má řadu možností. Když jste vy jako prodejce na Allegru, tak my vám doporučujeme mít a nabízet tím zákazníkům co nejširší možnou variantu dopravy. Od boxů, doručení domů, zásilkovny, zkrátka úplně co nejširší možnost, protože v každé vesničce, v každém koutu České, Slovenské, Maďarské republiky ten zákazník hledá něco jiného. Takže pokud budete prodávat, zkuste využít tu nejširší dopravu, kterou máte a ještě navíc
když budete součástí Smartu, tak ten zákazník, a my vidíme, že ten zákazník, když se rozhoduje mezi dvěmi stejnými produkty o stejné ceně a vidí, že jeden prodejce má Smart, to znamená, že ten zákazník neplatí dopravu a jiný ne, tak nakupuje u toho, kdo má Smart. Takže nevím, jestli jsem to zodpověděla, tak jak to bylo mířeno, kdyby ne, tak si mě chyťte po přednášce. Každopádně díky za odpověď. Kolik je zhruba CPC ve sponzorovaných nabídek s porovnáním Google Merchantem Centrem? Je to v závislosti na kategoriích. Mám tady kolegy z týmu, kteří se věnují jednotlivým kategoriím, takže klidně se stavte, my vám ukážeme nějaký ten range. Je to odlišný, ale v většině případů to nepřesahuje 10 korun a myslím si, že ani 8. My se kolikrát pohybujeme na CPCčku 1,5 koruny, 5,5, záleží na kategorii. Fakt každá kategorie to má jako jinak, stejně tak jako máte i to fíčko pro dané kategorie, ten poplatek z prodeje pro každou kategorii jinak. Je možné cílit reklamu na Allegru na specifický segment zákazníků a ne na všechny? Ano. Jak mám reklamu search na Google? Nebudem si konkurovat s Allegrou? Ak mám, takže jestli mám. Máte. Dobré. Když máte Google kampaně, tak si je nechte, to jsou vaše Google kampaně a míří na váš e-shop. A on top of that, navíc k tomu si uděláte klasický Allegro sponzorovaný nabídky a ty jsou jenom součástí toho Allegra, toho ekosystému. Nemusí být nikde venku, takže si nebudete konkurovat v rámci Google. Dá se to tam krásně vypnout, zase intuitivně. Pokud nemáte Google kampaně, tak můžete využít Allegro Ads Panel, zacvaknout, že chcete mít i Google a automaticky vám ten algoritmus začne servovat. Pokud máte svoje, nedělejte to. Jak je to s fakturací objednávek mimo Českou republiku? Fakturací objednávek, já úplně nevím, abych to zodpověděla správně, takže na tenhle dotaz se nás prosím pojďte zeptat na stánek, ať si řekneme, jak vy to myslíte a my vám ukážeme, jaký jsou ty možnosti fakturace pro vás, pro zákazníka, protože tam jsou tři různý pohledy. Díky moc. Jakou provizi z prodeje si zhruba v průměru Allegro odečítá? Díky. Tak, to jsou ty zmiňované fíčka a ty poplatky z prodeje liší se pro každou kategorii různě. Myslím si, že začínají, nevím, jestli Honzí, na 1,5–2% úplně minimálně a to maximum je kolem 10%, 11%, ale je to fakt jako různý per kategorie. Zase je to oficiální veřejná informace, takže klidně se na stánku můžeme na to podívat pro vás, konkrétně pro ten specifický případ.